Hezký den, dámy a pánové, dnes je pátek 28. června, od mikrofonu vás za společnost Xtreme Broker zdraví Jaroslav Brichta. Včerejší sánce byla bez velkých dat, bez velkých fundamentů a tomu také odpovídalo obchodování, kdy jsme se dočkali malých pohybů na malých objemech, takže žádné velké změny nenastaly a samozřejmě čekáme na to, jakým způsobem dopadne G20, která začala dnes ráno v Japonsku. Tady máme family photo všech vlastně lídrů a jejich spolupracovníků, takže to bude klíčová záležitost, přičemž už zaznívají nějaké zajímavé komentáře od amerického prezidenta Trumpa, který oznámil, že očekává velmi velké obchodní dohody po té, co se potká s Japonskem a s Indií, to znamená obchodní dohody s těmito dvěma zeměmi. Samozřejmě Čína, to je samostatná kapitola, takže uvidíme, čeho se dočkáme. Znovu chci upozornit na ten případný pondělní gap, který by mohl nastat na některých finančních aktivech, buďte na něj připraveni. Pokud by se tam něco nepovedlo, no, nebo naopak velmi povedlo, tak samozřejmě ta reakce tam v pondělí může být napříč vlastně finančními aktivy, jak jsou akcie, případně měny. Na Forexu, teda na akcích, které žádné velké změny nenastaly, S&P včera 3 desetinky do plusu, Dow Jones téměř bez změny, Nasdaq nám rostl nějakých 7 desetin. Vidíte, že v Evropě ty změny byly rovněž minimální. Dnes ráno v Ázii lehce klesáme nějakou 0,5%, v případě Hang Sengu, ceně tak je na tom i japonský Nikkei. Ale zatím samozřejmě žádné dramatické změny se na finančních trzích nekonají. Pokud jde o Forex, tak tady to bylo podobné. Víceméně dolar buď to dokázal lehce zpevňovat, nebo si pozice držel. Tohle je situace na eurodolaru. V podstatě žádná velká změna. 1,1360, libra na tom byla podobně. Japonec v podstatě rovněž uzavřel tam, kde otevřel tu včerejší sánci. No a dolar lehce ztrácel na páru s kanadským dolarem, australským a novozelandským. Takže vůči těm rizikovějším měnám byl trochu pod tlakem, což řekněme souvisí s tím risk on přístupem, který momentálně na těch trzích panuje díky očekávání toho pozitivního výstupu z G20. Zlato něco silnější po dnešním ránu, 1420 dolarů, každopádně těch posledních pár dnů se ta situace, řekl bych, po tom růstu částečně stabilizovala. Stříbro na tom podobně, ropa 65 dolarů 30 centů, tam rovněž včera bez výraznější změny. No samozřejmě Bitcoin tam včera nastal totální kolaps, z nějakých 13,5, 14 tisíc na 10 tisíc dolarů, 30-40% za den, pohoda. Nebo za dva dny. Takže situace je taková, že prostě čekáme na to, jaký bude ten další výstup z G20. Do té doby asi mnoho zajímavých pohybů nenastane. Pokud jde o dnešní seanci, tak v podstatě máme tam několik dat, které by eventuálně mohly být zajímavé. Mám na mysli hlavně výsledky evropské inflace, které budou zveřejněny v 11 hodin. Tady máme, je to ten flash odhad, to znamená ten důležitější. Čeká se, že by v červnu měla inflace zůstat na 1,2%. Meziročně ta jádrová inflace by potom měla být na 1%, měla být růst o 0,2%, takže uvidíme, jestli tam bude nějaká větší nebo menší odchylka. Podle toho by samozřejmě mohlo reagovat euro. Ve 14.30 HDP z Kanady. Docela si myslím zajímavý fundament pro kanadský dolar, často tam bývají odchylky, jak Kanada na to reaguje poměrně citlivě. No a potom odpoledne ještě výsledky amerických spotřebitelských výdajů a příjmů. 15.45 tam máme chicagský PMI a v 16 hodin ještě spotřebitelskou důvěru Michiganské univerzity, takže to jsou věci, které dnes budou trh asi zajímat z toho makra nejvíce, ale samozřejmě G20, tam to se pořád bude opakovat. Takže tolik asi k té dnešní seanci. Pode mě pro dnešek vše, dámy a pánové. Já děkuji za pozornost. Sledujte nás na našich sociálních sítích a já se budu opět v pondělí těšit na slyšenou.